Dnes se podíváme do opuštěné kliniky uprostřed hlubokých lesů v Německu. Před 13 lety kliniku opustil poslední doktor, který byl zároveň odsouzený ke 35 letům vězení. Zjistilo se totiž, že v této hororové klinice, která byla určená pouze důchodcům, aplikovali jiné látky, než měli, a pozorovali přitom změny chování starých pacientů. Většina to nepřežila, ale než se to zjistilo, co se v klinice děje, stihli 3 doktoři zdravotně poškodit několik desítek pacientů. Mimo děsivých záběrů z nemocnice uvidíte také Huha, který si vyzkoušel 13 let starou dezinfekci, a jaká byla jeho reakce. Kámo, nastav ruce. Ty vole, asi radši. Ty vole. Kámo, nestříkej s tím. Kámo, ještě jednou to na mě stříkneš, já ti normálně napálím. Po domluvě a povolení od místního starosty jsme se rozhodli, že se pokusíme zjistit, proč tato nemocnice je tolik vyhledávaná satanisty a ghost huntery. Nezapomeňte dát like a odběr a podpořit nás na dalších průzkumných výpravách, třeba koupí merče, který také naleznete v popisu. Čau, já jsem Denny, vítám vás u nového videa, já jsem tady s klukama. Já jsem Honza, čau. A my jsme se dneska vydali do Německa. Docela daleký průzkum, jeli jsme sem 4,5 hodiny a výsledek vidíte za náma, kámo. Je to vlastně opuštěná nemocnice, 13 let už to tady chátrá a stalo se tam několik tragických událostí s tím, že dneska bude průzkum a v následujících dnech také uvidíte ghost hunting, protože jsem vlastně už v roce 2013, když to bylo opuštěný, jsem jezdili ghost huntři, kdy tam bohužel byli polapeni policií a no, kámo, řekni ten příběh, vole, že vlastně přišla policie, že jo, vběhli jim do náručí a co vyprávěli ty policii? Oni říkali, že tam lovili duchy, že jsou prostě vědci a ghost huntři a že chytali duchy. No, ale ve finále, že je chytali prostě do flašky, no, tak jako teď jde o to, jestli chytali duchy, jako nějaký entity, nebo svoje duchy, a pak to špuntovali. Policajti na takové věci většinou jako nevěří, a když vyšli ty mladí frajírci, že jo, a v té době to bylo čerstvě opuštěný, jo, takže se tam prostě vpáčili, vyšli ven a měli v ruce fakt jako prázdnou lahev zašpuntovanou a my chytáme duchy. Takže takový amatéři my dneska nebudeme, máme samozřejmě komplet ghost equip, který v následujícím videu samozřejmě vyzkoušíme, dneska s tou nemocnicí to projdeme a nechte to na vás působit, jo. Takže nejen, že ta nemocnice byla v podstatě v okolí vyhlášena, aby se tam nikdo neubytoval, že ty lékaři tam testovali nějaký svoje, řekli nějakou svou jako medicínu, kterou si sami namíchali a pak to podávali těm pacientům. Většina to třeba umřela, takže ono se to rozneslo a na základě insolvence ta nemocnice zkrachovala. Takže teď hledá novýho majitele a pokud byste vy chtěli vlastnit nemocnici, ve které straší 8,5 milionů euro, jako úplně na pohodičku, což je asi v přepočtu 220 milionů korun, ale běžně to je v pohodě asi, to je v pohodě. Víš, že se nějak složíme lidi, že jo? Když ještě přihodíte nějaký ten donate, tak to asi dáme, viď? Ještě taková zajímavost, kdy jsem nedávno viděl dokument na tu nemocnici, kde vlastně ten lékař schválně aplikoval jinou medicínu, nebo jakoby, to, jak se mu říká to v té dnešní stříkačce? No, jinou jako látku, nebo jinou látku, prostě že třeba někdo trpěl, měl třeba něco se zádama a mělo se mu něco píchnout do zad, nějaká jako určitá látka, a ten doktor to schválně prohodil a aplikoval něco úplně jiného, s tím, že pacient postupně mu odumírali prostě buňky, přestal se hejbat, a rozhodně to nebylo nic veselýho, takže takový praktiky jste dělali, budeme se snažit najít nějakou operační místnost. Já jsem ještě třeba četl, jak jsi říkal ty, takže po těch aplikovaných jiných látkách ty lidi dostávali stav jako magoriády, tak je převáželi. Co je stav magoriády? Pojď mi vysvětlit, Honza, asi možná. Tak je převáželi do nějakých léčeben, jo, psychických a takový, jako. Jako faktem je, že tady byl jako soubor mentálních jako pošahanců nebo mentálně narušených jedinců. No, já si myslím, že je to taková skvadra, tyjo, pošahaných, tyjo. Ušmudlanců. Šmoulů. A občas tady skrumáš šumněk, šumněnka. Napište vy schválně vaše vysvětlení teďkonc do komentářů všichni, co je to magoriáda. Může to být uskupení mentálních pošahanců nebo soubor retardovaných mentálů. Prostě jako to spektrum je široký, každopádně napište tam toho co nejvíc a uděláme třeba samostatný video, kde, no to radši asi ne. Takový ty cingrlátka. Jako my si teďkonc děláme srandu a už budeme uvnitř, tak já si myslím, že a ten smích hodně rychle přejde. My vyrážíme, jdeme na to, kámo. Kámo, počkej, to musím vyfotit, to je takový úplně mega hustý. Trošku mě děsí to, fakt že z té nemocnice jdou takový docela jako rány, jo, tam je třeba otevřený okno, tam ze zhoratek jsem slyšel takový jako bouchání, já nevím, Honzo, abych to možná specifikoval, i takový jako šlapance na hubu. Mě tady úplně znepokojou zvuk, já slyším, tam dole traktor normálně jezdí, že jo. Jinak teda dneska nemáme kameramana, takže budeme se nějak s klukama střídat.
protože nikdo s náma do téhle srandy nechtěl. Jsme uvnitř, jak můžete vidět za náma, rovnou výtah, kámo. Tady vlastně bylo popsané, kde co bylo, takže vlastně tady v prvním patře a v přízemí byla nějaká jako dialýza. Kámo, co je dialýza? Tak vlastně na dialýze probíhá ta výměna a čištění krve, když vám nefungují ledviny. Ale sledujte, kámo, ta ruka, ty vole. Co? To je od nějakého kostlivce, kámo. To já nevím, jestli to značí, vole, jako dobrou věc, že mi, vole, jako vejde, víš co. A první huhu, jako... Najdeme tady pár kost. Míru šmajdu, víš co. Kámo. Z Valda Gangu. Z Valda Gangu, kámo, z Valda, kde zas? To je nějaká skupina lidová. Traduje se právě to, že jsem chodili i, že jak jsme říkali na začátku, nějaký Ghost Huntři a chodili se sem lidi bát, jenže jde o to, že tady jako spletitý schodiště, je tady spletitá síť jako chodeb s tím, že kámo zajímavý je, že někdo tady vytáhl to leťák, no, to vypadá spíš možná nějaká faktura z takový tý fakturovačky, yes. A jenže daleko nedošli, že jo. Takže tohle to lidi si natahovali, aby se nestratili, no to dělá s provázkem, že jo. Po chodbách nemocnice jsme našli několik vymotaných toaletních papírů, aby našli opět cestu z nemocnice zpět ven. Bohužel daleko nedošli, jelikož bychom nebyli první, kdo si ve spletité síti chodeb ztratil. To bylo většinou pro personál, to nebylo jako, že jste si sem přišli odložit bundu, ale pro personál tady měl nějaký doktorský chirurgický pláště, a nebo v tomhle případě no, i ty jsou plesnivý ponožky. Víš, jak to poznáš? Já ještě s cedulkou, vole, jako. Takže tohle to byl takzvaný archív, kdy v tom byly prostě různý jako šanony. Zajímavé je, že mělo vlastně dojít ke zničení veškerých dokumentů, ale tam, kde se to vlastně neděje, je to prostě protizákonný, když prostě opouštíš nemocnici. Tady jsme našli, tady jsme našli třeba nějakou to lejstro, nebo jak tomu říct, tu kartu Hammerskapla, jo, a tady psychoterapeuting. Takže máme tady, jak tomu ty říkáš, lejstro? Lejnopapír. Jako je to docela narvaný dokumenty. Magoriada. Ten starý, jak by řekl, mají konzul. Ale tam je jakoby hovno. To není, tam jsem byl, to není zajímavý. I ty chodíka. Takže vlastně tahle to byla, jakoby, nebyla to psychiatrická léčebna, ale byla to klinika pro seniory. Bylo to většinou jako pro nějaký jako postižený, nebo třeba, když bylo omezený nějak jako v tom chození. Třeba i tady, kámo, vidíš, to je tak, to jsou ty chudy. Hmm. Okej, okay, ten celý penál. Hovno. Rentgen, no. Rentgen. Dveří, ale vole, pičo. Rentgenová místnost. No, co to jako je, vole? No. Dveří, vole. No. Dveří jakých, ale? Vidět, že Huhuf pracoval ve stejném oboru, kámo. Huhuf zdravotník. Mám takový smíšený pocit, víš, to tady je jako, jako plesnivý, všude se loupě omítka. To byla jako bývalá nějaká čekárna. Tady víš co, když se chceš někam rychle efektivně dostat, dej do toho ránu pěstí, no. Koupelna. Jsou koupelny, jo. Yes, tohle je asi nejvíc creepy místnost ze všech. Prozatím, co jsme našli, jako. Víš, čem je to on z toho asi jako nejvíc děsivý? Kámo! Jo. Tak ty vesty jdou s náma. Tady určitě uděláme ghost hunting, protože pojďte se na ty vesty, ty pají docela creepy, kámo. Tak? Jo, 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 fakt, že jo. Ale tak možná tohle je ta místnost, kde lidi jako se snažili třeba někoho vyvolat. Je tady i nějaký jako plášť. Takovou injekci nechceš dostat po ránu, víš co? Ani odpoledne. Kámo, to je můj roztok, vole, na to. Ten můj roztok, kterým se nabíral do stříkačky toho, že jo. Takže tady jsou moje léky a... jako hustý, no. Tak tady stopro, dáme noční kameru. Tady v noci dáme noční kameru. Druhé video s ghost huntingem a nočními kamerami v rentgenovém sále vás čeká až zanedlouho. Pokud ho chcete vidět co nejdříve, nezapomeňte dát u videa like. Kam bacha na ten lejnos, posiť na to, Honzo. Nešla do toho někde. Tady, no, ukaž podrážku. Ukaž to. Dobrý, ty vole, já jsem do toho málem jako vole toho, že? Málem dupnul, no. Kámo, ale tak tohle je dobrý ústřik. Ale víš co, tady probíhala i rehabilitace třeba na tomhle z tom stroji. Se vlastně ten pacient jakoby rozcvičoval, probíhalo na... To ti nechci volat, ale to je převozný hajzl. To nevím, on co, jestli je to přenosný hajzl. Jo, to je převozný hajzl. Tohle, že je přenosný hajzlák, jo. Jo, převozný. Na tom je milý, do sprchy. No a tady vlastně ten doktor koukal na toho pacienta, když probíhal nějaký rentgen, tak koukal přes to okno. A odsaď to vlastně se to celý jakoby ovládalo. Takže se tady něco naklikalo a když jste to přehnali, tak jste ho spálili. Kámo, nastav ruce. Ty vole, asi radši. Kámo, nastav, no na Huha. Hej, Huhu.
No. Hoj, já tě vydezinfikuju, vole. Pojď dál. Já ti potřebuji vydezinfikovat prdel, vole. Říkej to na mě, vole, vůbec, kámo. Hele, a tohle to jsou nějaký ty, Honzo, ty rehabilitační bradla, jo? Vlastně, na tom se učili chodit. To jsou technické plyny v tom. Jo. Takže v tom je kyslík, když třeba potřebovali zásobovat nějakého pacienta. Kámo, ten sklep. Honzo, pojď se nám pojat. Hej, podívej se na tohle. To dáme 100% ghost hunting, to je můj sklep. Tak můžeme nakouknout, no. Já ještě teda uhla předtím vydezinfikuju. Kámo, to ukopnu u hlavy. Je tam něco? Kámo, nestříkej s tím. Fuj, to smrdí nějakou dezinfekcí. To zahoď, kámo. A zahoď to. Pušinec. Zahoď to. Co mě trošičku znepokojuje, je plášť od krve. A víš, proč je to pravá krev, kámo? Protože je hnědá. Jo. Takový ty fejkový červený, tak tohle je vyloženě hnědá, že opravdu je to plášť od krve, takže... Příboros. Oblíkni to na sebe, vole, a jdeme. Kámo, dělej, oblíkni to na sebe. Musíš na to těma světlama. Kámo, jeho smrdí tou dezinfekcí. Hoši, vy jste to slodně přehnali, ty vole. Honzo, ty jsi tady dezinfikoval co, jako? Huhovi bolsy. Víš to, opět, jaký to, tady máš prostě moje sklo, ale máš se chodí prostě tudy, no. To je normálně prostě zdravotní materiál, jak svině. Joši, abych možná zavřel to okno. Jedna věc ještě, lidi, jsme tady naprosto legálně, opět jsme dostali povolení přímo od města, protože vlastně jsme napsali, že jsme Ghost Huntři a že bychom se na tomto místo chtěli pívat trošku podrobně. Takže ještě jednou zdravíme toho předsedajícího a díky moc. Kámo, ještě jednou to na mě stříkneš, já ti normálně napálím. Lidi, napište do komentářů dezinfekční huhu. Tady další kus té kosti. Ukaž to, vole. To najdeme ještě. Takže my máme, vole, skoro celýho panáka už. Jaký bačáděl. Lidi, nedokážu říct, jestli si tady s náma někdo hraje, doslova. Protože našli jsme jednu část kosti, tady je druhá. Takže jestli tady najdeme ještě někde celýho frajera. To je normální, jak by řekl Huhu, šprt z guma. Zajímavost je, že po celé nemocnici jsou jako nějaký, jak to říct, jako sloky nebo jako rýmy, kterýma vlastně se snažili ty mrtví jako nějakým způsobem uzdravit nebo namotivovat. Okay, takže tady už se nám rozsypává strop. Ten předsedající nám vlastně řekl, ať nechodíme jakoby pod ty místa, které prosakují, takže vlastně ta nemocnice už je opravdu v dezolátním stavu. Jo, jsou tam nějaký šanony, to vidíte tam všude. Tady jsou nějaký dokumenty. A tam nemocnice není zase tak stará, že má ten má prostě funkční webku. Ale Honzo nechtěl si ty live streamy nějaký let's play, že jo, tak to by se jenom nasadilo, že jo. A já jsem Huhovi říkal, kámo, furt tohle sto. On používá furt ty Nokia, ty vole. Já mám iPhone. Já když jsem přišel do téhle místnosti, jsem si říkal, dobrý, tady nic divného není, že... Jako, jasně, že to není krev tohle. Ale tam ten anděl, který vlastně to tady celý má chránit, tak je celý od krve. I tady, ta červená barva. Víš, jako jde o to, že to není krev, to je jasný, že jo, ale prostě zneklidňuje mě to. Takže tohle je kancelář, kdy vlastně se vedly záznamy o pacientech, byly tady přijímací protokoly. Plicní snímek. Kámo, plicní rentgen taky, teď ho mám. Ukaž ho. Tady není. Dělat tam dole na tom. Jo, ale určitě, ale určitě. Jako třeba najdeme jako větší petelici, víš co. Ale ghost hunting určitě v té rentgenové místnosti. Dobrý, kámo, ale třeba, vole, najdeme větší petelici. Tohle je docela děsivý. Jo, ono vlastně jako v dnešní době to úplně běžný, že prostě lidi, kteří jsou omezený pohybově, mají tyhle ty vozítka, ale prostě mě to znepokojuje. Že ukáž tam vzadu? No, tady vlastně asi byl nějaký operační sál, ale už není. Tohle je masakr, myslím si, že tohle je jako nějaká hůl, ale jako čtyřnožka. Já to vyzkouším, jak moc stabilní je to na Huhově, vole to. Tady jenom je vklad těch vozítek. Jo? No. Kde seš, kámo? Tady, jak je Honza, no. Hej, Huhu, otoč se, kámo. A jo, fakt, že jo, kámo, tady je sklad vozítek. Tady nějaký protéz, jo. Když tak, lidi, kdybyste někdo měl nějakou babičku, co nosí ortézu, napište dolů do komentářů, já mám tady na fasu nějaký ortézy. Můžeš
Jsou rentgeny plic, což je tím, to by mohlo naznačovat, že tady mohla být léčebná nějaký třeba tuberkulózy nebo něco. Tam, no, tam teď, do spoda. Tady kam, pojďme se posítit. Tohle bude tak nějaká vyšetřovna tady asi. Tady je právno. Se třeba tady, to byla laboratoř, kámo, to byla laboratoř. Víš? Aha. Tady právě třeba měli vzorky těch pacientů a tady právě docházelo k výměně těch medikamentů. Vzala se jedna substance, prohodila se s druhou a vlastně tomu pacientovi se aplikovalo něco úplně jiného. Takže jste třeba nakazili schizofrenii nebo malárií, takže i takové věci se tady děli, proto vlastně se to celý uzavřelo, jo. Jsem tady mám hodil hubu o to vozítko. Jo, pak tady vznikla prostě taková ta magoriáda, no. Tohle jste měli na sobě kámo pacienti, který co? Chtěli už, byli v krajní nouzi a potřebovali pomoc, tak Tomáš kvůli tady zelený tlačítko. Kámo to jí dalo zvuk? Dobrý. A přiběhli no mé ty doktoři, sestřičky a už jim píchali tu špatnou. Ne, a sešlapali ho. Já už jsem zvyklý na ledacos, nějaký psychiatrický léčebny a tak. A to, že by tady někdo prostě v klinice poschovával kusy našeho kolegy. Co je tohle, kámo, si říkal? Labore. Kyčle, máme dvě ruce a kyčle, vole. Víš, že tady vole před dvouma rokama, ještě ty, jak jsem viděl ty fotky, tak tady ten frajer ještě byl celý, kámo. No jasně, no a dneska už je prostě na kousky. Tady ještě jsou takový ty pytlíčky, co vám dávají, kanely, když vás vezou na tu operaci už, jo. Takže tohle hustý, budeme jo. Blízko těch operačních sálů, si myslím, jo. Shit. Kámo, to byla podle mě ta, vole. Jsme tady v jednom ze sálů, kde se třeba operovalo nebo byla nějaká intenzivní péče. Ale co mě znepokojuje, je ty stržený závěsy, protože ty pacienti tady opravdu byli šílený, že když někomu aplikujete jinou medicínu, jiný medicament, než byste měli, tak jim tady normálně běhali po místnosti, skákali tady, strhávali závěsy, proto jsou tady všude prostě strhané věci. A docela mě děsí tady tahle ta sůl, kdy prostě pacient, když už jako fakt byl hodně, hodně sral, tak prostě měl třeba otevřenou ránu, oni vzali sůl a pojď. A úplně magoriáda vznikla. On občas, když si ty pacienti cukali, tak mu tohle to nastavili jíte kam a mám tam foukli tu medicínu, kámo. Tady je tohle ještě funkční, ta dezinfekce je funkční. Něco jste našli? Kámo. Co? Já našel míš. No. Jinak tohle to jsou ty místnosti, kde se lidi operovali, nebo byli třeba na intenzivní péči. No. Lidi, tady jsme objevili další světlo, jo. Který to je operační světlo, kámo. Ale má plně funkční, jo. Tady ale víš co, tohle je malý, takže to nebude na operování, to spíš bude jako zubařství. Bude nějaký zubař, nebo jen tak jako... A tady se to zapíná, tak já to zkusím nahodit. A nic. Něčím o tomto zajímavý bylo, že jim tady normálně chodili pacienti a šla jim pěna od huby a ty recepční to ignorovali. Oni tady seděli za tím sklem, no, zavoukli dveře, zamkli se a dělali, že něco píšou. Jo, mezi tím tam fakt jako lidi, dá se říct, byli na umření a většina lidem tady prostě šla pěna od huby. Proč? Jo, jestli to děláte prdel, že vole cucali nějakou šuměnku, vole, a šuměli jak multivitamin. Vlastně nemyslím. Ale lidi vlastně jíte prdel, to je schizofrenie, vole. Hej, huhu, víš, v čem tě dneska cením? Pamatáš, jak jsi chodil na ty průzkumy v Žabkách? Ano. Tak to se odminula. Rapidně a razantně zlepšilo. Chtěl jsem, jsem si ty Žabky chtěl vzít, ale řekl jsem si, když jedu do toho Deutschlandu. A jo, tak přesně. Budu, jak civilizovaný Čech a ne jak vidlák. Kanady, a nakonec jsi skončil Botaskama. No je koupelna klasická. Vidíte to sami, jo. Tak tady jsou i štafle. Tady je spoustu právě věcí, ty lidi nechali ručník, takže se tím může utřít úplně v pohodě hubu. Nebo tohle, kámo, to nebo nějaký to tlačítko. Je takhle. Jo, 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 to je hustý, takže v podstatě ty lidi opravdu byli nemohoucí, že oni za to zatáhli, když třeba leželi na zemi, nahoře to zacvakalo, běžela sestřička, šla mu utřít, co? Já si myslím, že tady z toho je někdy jako něco být mělo, ale že to nedostavili. Tady... A nebo to může značit i to, že už zahájili rekonstrukci, ale vlastně nikam jako by to nevedlo, protože je to prázdný. Zjistili, že na to nejsou finanční. A to jsou přesně ty sádrokartony. A teď už vstupujeme do místnosti, kde byli ubytovaní pacienti. Jo, objevili jsme tady prostě postel. Wow. Jo, tu, tu jako, kterou jsme chtěli najít, no tady. Kam víš, co mě děsí? Co? Ten kříž. Kříž. Jsou všude ty kříže tady lidi. Jo, takže pište do popisku kříž. Do popisku kam? Do komentů. Do popisu videa mi nic nepište lidi, ty vole, jste šílený, že tam celý rozeberete ty vole a uděláte tam bordel, vole. To jsou cimry, tak za to už je moc tam. Mocnej cimr. Ale to bude samý pokoj, tady máš jenom tohleto. Jo, tady další křesílko. A víš co, ty lidi fakt jako trpěli, protože jestli někomu píchli něco, co neměli. Tak a frajer kvůli tomu... Do New Yorku, a vlastně nedošel ani do New Yorku pomalu. Tak chtěl do New Yorku, ale...
Mě ptá, to bylo, v té době to bylo docela smutný lidi, já vím, že občas jako vtípujeme, aby to nebylo z tak vážný. Ale když vám píchli něco jiného, než měli, a vy jste kvůli tomu ochrnuli, a pak jste tady jezdili s těma vozíkama a bourali jste do sebe. A go to hell jste, no. A nahoru je co teda? Tak tohle mě docela děsí. Wow. Tohle hustý, no. Lidi, tak to jenom jednou, je normálně postel, na který bych se vyspal úplně do růžova. Kámo, ale bylo byste mi tak trošku hranolka, jak bys ležel retardovaný. Ne, ale líbilo by se mi to. Kámo, jdem dál a ti říkám, že tady najdu úplně jiný věci. Je tady ještě někde něco? Tady ještě taková nějaká kartotéka. Tady. Tady dvě postelos. Tady ještě jedna postel. Wow, jak creepy. Tady někdo hodně zakouřil, no, takhle si. Honza, ale víš, co mě děsí trošku, otoč pohled tady tudy. A ten kříž. Ten otočený kříž, otočený kříž na poštář. Jo, tady asi to go to hell nebylo napsaný schválně, jo. Takže jdeme se podívat dál a třeba objevíme něco, co opravdu nechcem. Víš, jako v některých nemocnicích, bylo to hlavně třeba v Itálii, byly všude po nemocnici třeba po pokojích i kříže. V podstatě šlo o to, radši zatáhnu. A ty kříže v podstatě sloužily k tomu, že byli dost věřící a věřili v to, že když budou věřit v Boha, že se uzdraví. No, samozřejmě nevěděli ještě to, že jim tady budou schválně nějaký léky. Takže tady ještě jedna místnost doktorská. Kámo, tady byly vlastně jako taky postele, že jo? Tady byly asi, to byla ta... V některých místnostech chybí i postele. Takže... Baranak si někdo. Někde tam, odsud. Čekaj, kámo. Pošlem mu napřed, vole, to nebude škoda. V nemocnici jsme byli úplně sami a doteď si to nedokážeme vysvětlit. Na místě jsme si z toho nic nedělali, protože jsme si mysleli, že to byl například průvan. To jsme ale ještě nevěděli, co nás čeká při nočním ghost huntingu. Přestává být sranda a možná to taky značí to, že se pomalu jistě stmívá, no. Těch vozítek bylo tady víc. To je jenom matraco. Kámo, tohle, posvěť na to, Honzo. Kámo. Tohle je jako masakr, no. Hej, tak to si... Víš to, a po tím několik rozbitých obrazů. Upřímně nevím, v jakým jsme patře teď, jako. Kámo, tady, víš, další pokoje, tady prostě odsaď to šlo. Odsaď to letělo. Kámo, tohle, ten nápis, chtěl bych se cítit prostě naživu. No. Takže tady Všechno, co já chci, je být živej, no. Tady na zemi rozmácený kus kříže, takže tady v těle těch patrech určitě bude ghost hunting, protože jestli tady po nás teď letěl vozejček, všude jsou ty lůžka. Tady na zemi je ten bažant, Honzo, prosím se jmenu. Dám killčo tomu, kdo se z toho napije. Jako, ale euro. Jo, no. Ale to se obrácený. Yes. Ty obrácený kříže mě fakt děsej. Kam já se vezmu jak sobě? Teď já vím, že z průzkumu se nic nebere, ale já ten kříž vezmu jak sobě, protože jenom to mě ochrání. No, to je furt jenom to lůžkový. Jo, počkej. Já nevím, ty vole, tady... Ještě fakt z toho nemám dobrý pocit, víš co, ta nemocnice se nejdřív jevila fakt jako v pohodě. Já slyším furt nějaký divný zvuky od těch vozejčků. To je další místnost, ale tohle docela mě děsí, tohle nějaký to... Co jsi říkal, na co to je, kámo, tohle? To je na mytí, no to je vlastně jako vysvěr nějaký šíli, nebo na vozejčku a odvezli je na mytí. Mytí pacientů. Ale víš co, já prostě nechápu, proč jsou všude ty kříže s nohama. Berle překřížený, tady další kříž. Tohle byly normálně pleny, ale jako to jsou pro dospělý pleny, huhu. Pro babičky. Jak se říká, propleska to tou plenou, vole. Tak tohle byla nějaká rehabilitační vana. Máme spíš, u té chodby. Jsme na závěru, lidi, viděli jste, prošli jsme většinu částí nemocnice. Je to velký, no. Viděli jste, jsou tam nějaký okolní budovy, nestihli jsme jít všude, nemáme na to úplně čas, protože nás čeká ještě takový rychlý ghost hunting. A upřímně, kámo, jak si vysvětluješ ten vozejček na těch schodech? Myslíš, že s námi jako reálně ještě někdo je? Ta košile ta visí odsaď, ne? Tím pádem, dá se říct. Víš co, jako ta nemocnice mě děsí v tom, nejen ty příběhy, které jsem vám říkal, ale i to, že ty kříže jsou všechny otočený, furt zmínka jako o satanovi, pak tam byla místnost, kde bylo prostě nějaký seance tady dělali, takže do té nemocnice opravdu chodí hodně lidí. Lidi, sledujte dál tyhle ty videa, díky kluci, jste se přidali, koukněte do popisu, tam je odkaz na kluky a pokud chcete další strašidelný videa, kdy třeba vyrazíme do té Itálie, do psychiatrických léčeben, jsou prostě operační místnosti a tak dále, tam to bude ještě o level jako složitější, že huhu, připrav si, štípačky, páčidlo, pistoli.
A hlavně ty kladiva. Ty žabky, kámo, ty žabky, pravda. Nemám žabko, se jsem si pořídil nový pantoflos. Tak to je. My se uvidíme příště, vydali si mě hezky a zatím čau. Čau.